Maškaráda, recenze a soutěž. Na začátek tohoto článku musím učinit velmi šokující přiznání. Hruška miluje divadlo a miluje i Fantoma opery, a to skoro ve všech možných interpretacích, co na světě existují. Jedním z takových děl je i Maškaráda, kterou nesepsal nikdo menší než proslulý autor Zeměplochy Sir Terry Pratchett. Maškaráda se původním dílem Gastona Leroux z části inspiruje, ale i to Hrušce stačilo proto, aby jí v podobě divadelního představení díky úpravě Stephena Brixe dala šanci hned dvakrát. A už teď prozradím, že ani jednou to nebylo žádné zklamání. Jako první se mi do rukou již před lety dostal záznam této inscenace z divadla v Dlouhé. Tato verze představení byla velmi chválená, a to i samotným autorem, který ji navštívil v roce 2011. Čas ale plene neúprosně a tak i toto představení prožilo svou derniéru a proto, když se ke mně doneslo, že se chystá nová adaptace v Žižkovském divadle Járy Cimrmana, byla jsem přímo neskutečně nadšená a hlavně i natěšená. Pod svá křídla si ji tentokrát vzal malý divadelní soubor jménem Aqualung, který již má za sebou jednu zkušenost s Terry Pratchettem, a to v podobě inscenace Mužů ve zbrani. Celý proces tvorby Maškarády se dal sledovat na sociálních sítích divadla a v půlce prázdnin se také objevila možnost samotné divadlo finančně podpořit na Hit-Hitu, kdy žádný dobrý skutek nezůstal neodměněn, ať už byl finanční příspěvek jakkoliv velký. Sama jsem divadlu aspoň malou částkou přispěla, protože umění se podporovat musí a ta podepsaná maska vypadala také velmi lákavě. Premiéru měla Maškaráda toto pondělí 17. září 2018 a já měla to štěstí být i mezi vybranými diváky. Asi bych mohla říct, že jsem zastupovala novinářskou část publika, ale upřímně by to bylo nadhodnocené a tak radši rovnou přiznám, že mám spíše šikovnou kamarádku na tom správném místě. Každopádně berte tento článek jako představení a recenzi zajímavé divadelní hry, která vás cestovatelsky přenese do jiného světa a hlavně jde o takový první závan divadelního světa, kam se v následujících článcích podíváme. Bylo by asi dobré vás seznámit se samotným příběhem Maškarády, takže na začátku toho všeho byly tři čarodějky, kdy jedna z nich jménem Magráta Česneková se ale vdala a nechala tak zbylé dvě, báby Zlopočasnou a stařenku Ogovou, na pospas jim samým. Avšak dle tradic mají být čarodějky vždy tři, a tak se poohlížejí po nástupkyni, kdy stařence Ogové padne do oka Aneška Nulíčková. Ta ale čarodějkou býti nechce, protože jejím životním snem je se stát operní hvězdou v Ankhmoporské opeře, takže naše dvě čarodějky se jejich návrhem odmítá a nechce, aby se jí pletly do života. Ty se však nevzdávají a tak do Ankhmoporku jedou, ale ne za Aneškou, ale za nakladatelem, který stařence upřel podstatnou část honoráře z její kuchařské knihy. Samotná Aneška je mezi tím v opeře přijatá, ale pouze do operního sboru, neboť, ač má přímo neskutečný hlas, tak její širší postava má do dokonalé operní hvězdy daleko. Jako hlavní operní diva je přijata dívka jménem Kristýna, která je prototypem té nejvyšší krásy, ale zpívá, jak když kočku tahají za ocas, což přinutí vedení opery vytvořit plán, ve kterém spojí přednosti jak Anešky, která mezi tím přijala umělecké jméno Perdita X, tak Kristýny, aneb Kristýna zpívá velmi potichu, zatímco zpěv, který skutečně diváci slyší, náleží Anešce stojící opodál v pozadí. Celý příběh pak protínají výstupy ducha opery, kde nejčastějším jeho projevem je vraždění zaměstnanců opery. Proto tento duch nedá spát celé opeře a nejen jí, neboť zaujme i naše dvě čarodějky, které v průběhu příběhu vymámily si nakladatele dluh v podobě 3 000 dolarů a seznámily se s operním pěvcem Enrikem Bazilikem, díky kterému se do samotné opery dostávají a následně rozjíždějí pátrání, kdo by se mohl za maskou ducha opery skrývat. Konec vám prozrazovat nechci, neboť přeci jen vás musím na něco také nalákat. Proto jen prozradím, že konec je to velmi překvapivý a hlavně velmi zábavný. A teď něco přímo k nové aqualungské produkci. Přiznám se, že jsem na představení šla ještě stále s viděnou bývalé produkce divadla v Dlouhé, ale svědomím toho, že nemohu čekat až takovou výpravu, neboť přeci jen je poměr divadel značně rozdílný. Ale jak se říká, že co je malé, to je hezké a v jednoduchosti je krása, tak to přesně platí i o této produkci Maškarády.
Premiéry nikdy nezačínají přesně a taky tato začala pár minut po 7 hodině, kdy nejdříve proběhlo krátké, ale velmi nápadité představení dvou dalších produkcí divadla pomocí loutek. Pak už ale zahřměly hromy a objevila se první scéna s čarodějkami a od té chvíle začalo představení přímo neskutečně utíkat, protože scény se aktivně střídaly a diváky tak svět maškarády dokonale pohltil. Ostatně samotnou scénu bych velmi ráda vyzvedla, neboť opravdu byla dokonale a hlavně nápaditě postavená, takže samotné přeměny vždy trvaly pouhých pár vteřin a byly často vyplněny i něčím na odvedení pozornosti. Osobně mi v paměti uvízla dostavníková scéna, kdy se za oknem pravidelně střídaly různé keře a zvuk koní byl získán pomocí dvou polovin kokosového ořechu, aneb i takový detail dokáže udělat dojem. Za rozhodně zajímavé také považuji steampunkové počítadlo, na kterém ředitel opery, hraje Lubor Šplíchal, vehementně počítá účetnictví, neboť to bylo vyrobeno v rámci soutěže ve spolupráci s stránkou steamzine.cz a jedná se tak o výtvor jednoho z fanoušků. A ono počítadlo je ještě ke všemu i plně funkční. Všechny zmíněné detaily proběhly v první části představení, která celkem zabírá cca hodinu a půl, a osobně bych ji popsala jako tu zábavnější část, neboť po přestávce věci kapku přitvrdí, neboť fantom začne ještě více řádit a díky tomu se rozpoutá hlavní vyšetřování. Ovšem, tím nechci tvrdit, že by snad nebyla i druhá polovina zábavná. Naopak, i ta měla své nezapomenutelné momenty, mezi které se dá rozhodně zařadit jedinečný jevištní monolog pana Sardelliho v podání Václava Rašilova. Ostatně výkony celého souboru maškarády se nedají nic jiného než vyzdvihnout a myslím si, že obsazení bylo provedeno dokonale, protože každý z členů do své role rozhodně pasuje a je vidět, že do toho všichni dávají všechno. Můj obdiv pak konkrétně má Barbora Valentová za skvělé pěvecké party a za ty náleží obdiv i Barboře Mošnové, neboť i falešný zpěv dá přeci jen zabrat. Zvláštní zmínku si pak jistě ještě zaslouží i trojice Patrik Vojtíšek, Petr Gelnar a Miloš Mazal, kteří během představení průběžně hrají dohromady cca 11 postav. Takže klobouček. To mě také přivádí ke kostýmům, které byly stejně jako celá scéna velmi nápadité a přitom v podstatě velmi jednoduché. Zcela upřímně jsem záviděla krásné šaty postavy Kristýny v podobě Barbory Mošnové, ale operní outfit a lákuře na hlavě seniora Enrika Bazilika, jedna z rolí Petra Gelnara, zase dokázala rozesmát celé hlediště. Ostatně my, diváci, jsme se smáli každou chvíli, což zajistila nejen samotná hra, ale i všechny již jmenované složky od herců přes scénu po kostýmy. Své udělali samozřejmě i rekvizity, kdy tou nejdokonalejší bylo rozhodně kocour Silver. Celé představení bylo i velmi vhodně doprovázeno hudební produkcí, která zajistila nejen zvukové efekty, jako bylo třeba provedení kouzla, ale také útržky z oper či z titulní písně samotného muzikálu Phantom opery od Sira Andrewa Lloyda Webera, na kterého tedy proběhlo i více narážek, nebo spíše na jeho muzikály Kočky a Evita. A projekce fantomových dopisů na plátno byl jen další zajímavý technický prvek. Po 3 hodinách byl po představení a jeho kvalitu ocenili i diváci a to hned několikanásobným potleskem, až to vypadalo, že zboříme divadlo. Ano, maškaráda se divadlu Aqualung rozhodně povedla a stojí za to jí vidět. Proto, pokud máte rádi divadlo a dobrý humor, rozhodně dejte maškarádi šanci a jakmile se objeví lístky na její nejbližší představení, tak určitě neváhejte a udělejte si výlet do Žižkovského divadla Jány Cimrmana, tedy pardon, do Ankmorporské opery.